Tak čau, já vás zdravím u dalšího videa u Evíka v kuchyni. A dneska jsem u Janiny v kuchyni, takže to bude u Janiny v kuchyni, já to je jedno. A děláme knedlíky hrníčkový. Takže, a co na ně budeme potřebovat? 2 hrnky hrubý mouky, 2 hrnky mlíka, asi tak 4-5 rohlíků, 4 vejce, ale bude se dělat sníh, kdo chce petrželku, lžičku soli a máslo na vymazání. Takže já tady mám 4 žloutky, teď si tam dáme 2 hrnky té hrubý mouky. Zamícháme to trošku. A 2 hrnky mlíka. Jsem zvědavá, co z toho bude, protože to je premiéra. Tak. Petrželku tam dávat nebudem, že to máme k houbovce, tak asi by se to úplně nehodilo. A lžičku soli. Tak. Vymažem si ty hrnečky. A Honda se mi tady směje. Já ho slyším. A teď tam dáme ty rohlíky na krájení. Jsou lepší, když se je nakrájíte večer, aby vyschly. Tak, já to jdu teď zamíchat a jdu udělat ten sníh. Tak, sníh máme. Mám na to lidi, že já jsem si dělala nemusela. Tak, teď si ho tam do toho zamícháme. No, snad, jestli se to nepovede, tak toto je s špatným sněhem, jo? Určitě. Prosím vás, jo? Teď dělali z borůvkovýho jogurtu. To byl ananasovej. Tak. Tady se to čí. Tady se točí klid. Vodu jsme si zapli. Tak, teď to opatrně musíte zamíchat. Až vám to ukážu, jak to vypadá. Aby nám ten sníh nespad. Jo? A naplníme, asi bylo málo hrnečku. Teď už mám vymazaný máslem. No. A jdu to zamíchat a doplním. Tak a hrnečky naplníte do 3/4. A musí to je dobře vymazeno. Tak snad. Snad je to dost. No, takhle do 3/4. Takže nám vyšlo 6-8 hrnečků. Takhle to máme a jdeme to přiklopit a půl hodiny to budeme vařit. Takže se pak přihlásím. Tak máme uvaříno a takhle vlastně nám vyběhly. A tady když jsem jeden vyklopila a Štěpek rozřízneme, je krásný. Uvidíme, že rozřízneme. Teď zkusíme nějaký zase vyklopit. A to nevidíte. Krásně jdou vyklopit. Jsem nějak šikovná, musím pochválit. Tak já jdu teď všechny vyndat a ještě vám jeden naříznu, abyste to viděli. Tak ještě chviličku vydržte. Tak a podívejte se, jak krásně vypadá. Vidíte to? To je jak na internetu. Tak šikovná. A máme jich 2, 4, 6, 8 hrnečků bylo. Ten je krásný. Krásně to voní. A nesmrdí to kvasnicama. No tak to byly hrnčkový knedlíkový hrnečky. Hrnčkový, to jsem byl debil. Hrnčkový knedlíky. A celou dobu to mám tady takhle skovan, tak to je blbě vidět, no. No. Krásný. Ještě tady máme 2. Zase nám to tam nevešlo. Tak. Takže mám radost, tak doufám, že budou i dobrý. A k té houbovce budou výborný. Tak to bylo takový rychlý videjčko, hrničkový knedlíčky, takže čau čau kuchlíci a dobrou chuť. Čau, zkoušejte.